Takže doma, do našeho dalšího městečka, který jsem teďka postavil zrovna v tu dobu. Ale můžeme, jako můžeme, neříkám, že bychom nemohli, ale můžeme tohle to dostavit. Konečně se pustíme do nastavení, jako to se jako rychlosti Enterprise. Což, tady vidíte, že je to v pořádku. A jako doma mě to baví stavět, ale tohle to je rodinný malé, tak mám to i cedule v zachránění třeba tady. Tady máme cedule v zachránění, číslo v zachránění a tady a tady. A teď můžeme tam být. A sem bychom dali kostičku, která mám říct. Tím dáme takové kostky k tomu, aby jsme mohli stavět dál a mohli bychom jako dojít k té ceduli, jako že bychom tam mohli po pěšince jít. A jako nebude tady nějakou překážku. Tady už bychom mohli zatáčet pomalu. A dodělat to můžu taky, ale to teď nepotřebujeme dělat. Šnás, určitě vyplování. Tak, okay. To je to se spolu. No. A tadyhle to plavčuje za peníze. A já ti ukážu, dám sem ještě jednu cedule a já ti ukážu, kolik to stojí. Tam napíšu, jo? Já ti ukážu, kolik to stojí, jo? Tak vám z peněz. Ještě potím, kolik to stojí. To je dobrý. Tak, jenom 65 000 korun to můžeme platit. Takže tady to je napsané, a ty cedule. A, tak. Tam vzadu mám ještě hodně baráčků, co jsme se prohlíželi v dalších dílech a tak dál. Ale teď bychom se mohli vrhnout. Víte na co, že? Určitě víte. Na co se určitě víte. Takže. Musíme se podívat nahoru, jestli tam můžeme dát taky nějaký cedule. Tenhle můj hezký paneláček má hezký výhled i tam na ty věci, co jsme stavili. No a v tom neříkám, že by to bylo dobrý. Tenhle barák má 3 patra, což víš. Tohle to už je poslední. Dolní horní. Takže tady jsou ty balíčky, které jsme si ukázali. A mě byl nějak pojist. Co kdybychom se šli teďka vyspinkat a probudíme se ráno čerst jako rybička. No to bylo. Tak jsme tady a ráno svítí úžasně, vidíte to. No jo, tak já jdu dolů a dám se na snídáno. Ty jsi švago, že jo, ale co bychom postavili tadyhle ještě to, jako vidíte, dáme sem dveře a to bude jako jenom za dveře, jo, to nebude nějaký drahý, jo, to je to zbohý. Tam nesmíš krávat, to si myslíš za dveře. Takhle se tam může dveře má, ale musím se tam jít opačně. Protože by se to mohlo zblázit a vám to může ublížit. Že bychom to měli udělat takovou cestičku, víte k čemu, že jo. Jako na to plavčo, že jo. Ale to je za penízky tady. Penízky jsou za drahoty, ale může penízka za české lidi, abyste se nedělili. Tady je to napsané nahoře.
tam, kolik to potřebujeme jako číslo toho baráčku, kde se můžeme jít vykoupat. A taky tam je, kolik to stojí. A tak tady ještě máme ubezpečení, jo. A to je 10 osob. No jako to je chodčí jako třeba. No, takže ještě bychom vydělali tohleto a ještě průchod nahoru. A to už je jako všecko. Ještě jako bychom potřebovala vydělat. Já si mám inventář. Tady tohleto posunul jsem. Tak, aby z toho bychom se měli ten takhle jako by schodičky. Tam se nesmí, tam se koupou jenom zvířata, tam smí jenom zvířata. Nebo takhle můžou touhle cestičkou, kam to vede sem. Ale jinak to je takhle. To si můžete dát zvířátka a můžete to to je taky za peníze, jo. Ale jako světla by tu měly být taky. Světla jsou tady. Jako kdybyste si koupili v noci třeba nějaký romantický mečery nebo tak, tak si vemte tohleto.